Na pátý dostihový den v Lysé nad Labem zavítali v sobotu 3. srpna 2013 opravdoví nadšenci dostihového sportu. Kvůli vysokým teplotám byl celý program posunut na pozdní odpoledne. A tak první dostih, cena společnosti K4K Holding, byla odstartována až v 18 hodin. Rovinu čtvrté kategorie na 1300 metrů nejlépe zvládla tříletá Ryska Platba pod žokejem Jaromírem Šafářem, která do cíle dorazila v čase minuta 18.09. Platba nebo klap, a proto Platba a jisté vítězství stále Ježe Praha. Yeah! Nadřední pozici Kartemix a Řekoš Voroblevský je zodpovědným trenérem dvouletého Kolina. Padoku těsně před závodem udílí jezdci, který koně povede, poslední instrukce. No, orde dostal taky, že by se snažil v těch koních tam být, že by ten koň zůstal vzadu, protože jak bude sám cvalil dvouletý koň, který debutuje vzadu bez kontaktu s koňma, no to on poprostu neví. A i on musí naučit, že by s těmi koněma. Jasná zpráva, že tak, jak to dlouho mu to stáčí, že tomu až do zavěru to uvidíme. Jasná, že to může být tak, že on, že už nebude měl na to, no, protože to není kvalitní koň. Trenérka Helena Blašková a Tekuala. Jak je Tekuala připravena? Myslím si, že je na domácký dráze, zná to tady, mohla by z toho těšit. Samozřejmě jsou tam rozběhaný koně, což je vždycky plus pro dvouletý koně, ale myslím si, že je poctivka a popere se s tím dobře a doufám, že vyhraje. Troufnete si tipnout teď v tuhle chvíli před závodem první tři koně v pořadí? Tak první tři koně v pořadí, líbí se mi kuň od Rabitu, takže bych tam viděla mýho Rabita a Pegasácký. Rovina třetí kategorie na 1300 metrů pro dvouleté koně. Cena GHC Genetics s dotací 46 000 a majitelskou prémií 20 000 korun odstartovala v 18 hodin a 25 minut. Díky sankci ze 6. července nemohl žák Michal Mach používat bičík. Přesto provedl dvouletou hnědku Bajadéru cílem jako první. Před divácky oblíbeným stýplem jsme na tribuně mezi diváky zastihli i žokeje Josefa Váňu mladšího. Tak kuň je to určitě dobrý, ale je trošku problémový s tím startem, takže já si myslím, že když se podaří odstartovat, tak bychom klidně mohli bojovat o vítězství, ale je tam ten Charlie Ray, který svoji třídu ukázal už loni ve Zlatém poháru v Pardubicích, takže to je hlavní soupeř, ale když odstartujeme, tak si myslím, že můžeme být důstojní soupeři i pro něj. Favority Steeplechase společnosti Micronix na 3500 metrů čtvrté kategorie byly šestiletý hnědák Valach Čáry Ray s číslem 5, s dvanáctkou sedmiletý ryzák Rabbit Well a s trojkou osmiletý tmavý hnědý Valach Sauron. Černým koněm závodu byl Winky Winky s žokejem Marcelem Novákem. Tam Pavel Kašník potvrdil, že pokračuje ještě na první a bude následovat Karu Vinky Vinky Charlie Ray, Vinky Vinky Sapo, se propadají za ním Tea Time Party Spiel, Tarkasové Periklé,
Všechny favority nakonec předběhl 9letý Valach Terebež ze stáje Hugo Racing. Markem Stromský si běží pro vítězství, protože ani Charlie Ray, ani Rabin Well se mu nepřiblíží a Terebež to zřejmě uhájí. Druhý doběhl favorizovaný Rabbit Well pod žokejem Josefem Váňou mladším. Třetí do cíle dorazil další favorit Charlie Ray, kterého vedl žokej Dušan Andrés. Svěřence trenéra Martina Bělka vedl zkušený žokej Marek Stromský. Marku, gratulace k prvnímu místu. Terebež je kuň, který si jezdí víceméně tak, jak chce. Potřeboval hodně pokynů, nechal si říct, nebo to bylo opravdu zase na něm? No, dřina, no, jako když si to jde a vyhraje se, tak člověk překoná tu dřinu, ale je to dřina, já mám štěstí, že ho znám, já mám tu výhodu, protože já jsem ho jezdil kdysi a on prostě, on si, musí mu člověk vyhovět, nechat cvala to jeho a prostě buď potom koncem chytit ty koně, nebo ne, dneska to vyšlo i přes tu velkou váhu, to jsme měli strach, my jsme šli dneska hlavně přejít kurz, protože majitel už byl z toho špatný, že třikrát nedoběh, takže jsme šli přejít kurz a když to potom vyjde vítězně, tak je to úplně super. Dnes máme posunuté starty o mnoho hodin oproti původním dostihům, které se běží odpoledne. Není to pro vás větší záhul, stejně tak jako pro koně? Tak je to pro koně i pro nás, protože musí člověk tady třeba je 4-5 hodin autem, ale je to rozumné, protože jak to udělali pořadatelé v Pardubicích zase ráno, tak teď večer, já jsem měl v autě nějakých 37, takže je to rozumné dát to prostě večer, zapadlo sluníčko, takže je to přijatelnější, než kdyby se běhalo odpoledne. Latrip, Stellarita a Kid of Grace. To jsou favorité čtvrtého dnešního dostihu, kterým je handicap Chris Richner Bloodstock. Rovina páté kategorie na 1700 metrů. Závod odstartoval ještě před 7:30. Překvapila 6letá hnědka Armea, která jako černý kuň dostihu doběhla třetí. Vyšší příčky ale patřily favoritům. Druhý doběhl Latrip a zvítězil 3letý Valach Kid of Grace v sedle s žokejem Milanem Zatloukalem. Patnáct minut před 20. hodinou konečně přišel na řadu hlavní dostih dne. Rovina třetí kategorie na 1700 metrů, cena společnosti Štěpanovský, byla odstartována s favority Old Story, Aquilis a Nurbella. Černý kuň závodu Battle Hero nakonec nestartoval, díky čemuž se startovní pole zmenšilo na 13 koní. Nurbella patří mezi favority, co se vám teď hodí v hlavě? A tak teď jsme si jenom řekli s trenérem zhruba tak nějaké detaily k průběhu dostihu, abych si pohlídal ty koně, které chodili zepředu a já abych seděl tak někde tam u nich. Já vím, že to dobrá kobyla, jezdil jsem i v těch jedničkových dostihách, jezdil jsem i v Napadlých Vox, takže já si myslím, je to šikovná kobyla, teďka záleží, jak se popasuje s tady tou dráhou, ještě tady nikdy neběžela, takže já si myslím, šanc to je, ale otázka, jak se tady ona popasuje s tou dráhou. Spíš jsem ji teďka zdržoval, poněvadž měla velký handicap a nemohla tyhle vyhrála v loni, vlastně byla čtvrtá v kobylách aukců a nemohla teda rok potom běhat tyhle nižší dostihy. No a kobyly byly kobyly a teďka bych chodit s těma řepsama, jak jsem chtěla, aby začala normálně jako od začátku prostě ty trojky a uvidíme, jaký to dneska půjde a podle toho s ní budeme diskutovat dál, že jo. Žokej Jiří Chaloupka provedl jemu dobře známého 5letého hnědáka Aquilise cílem v čase minuta 45:88, což jim zajistilo jisté první místo. Tak když člověk vyhraje, tak se jezdí vždycky dobře a my jsme dneska měli ideální průběh, byl to rychlej dostih, seděli jsme blízko špice, pak se nám udělalo místo v rovině, kuň zabral, takže pro nás to byl ideální dostih. Co dál? Dál teď uvidíme, jak kuň bude po dostihu, vypadá, že je zdravý, tak snad co potvrdí, tak mu pak najdeme další dostih. Pan Vojtěch Martin je majitelem vítězného koně. Jak velkou máte radost? Já mám radost za Jirku Chaloupkovýho, protože Jirka je náš trenér a zároveň i jezdec. Je to naše druhé vítězství.
Letos ta sezóna je trošičku taková po těch povodních malinko rozkouskovaná, protože se běhá na různých závodištích regionálních. Třeba i derby, jak jistě víte, se běhalo v Mostě, trošku netradičně do kopce z kopce, takže já jsem rád spíš za Jirku, že se mu to trošku povedlo, protože taky jeho je to první trenerská sezóna, je to v podstatě první rok jako trenér působí. Máte pro nás připravené nějaké další zajímavé koníčky? No, zatím žádné zajímavé koníčky pro vás připravené nemáme, my to tutláme a chceme se podívat na dražbě v Bádenu nebo možná i ve Francii, někde možná i v Irsku se podívat na nějaký dvouletý, ale my nekupujeme koně dvou, tři milionový, my kupujeme koně tak do těch 10 000 euro, my si myslíme, že v našich podmínkách není zrovna rozumný kupovat koně, který stojí 2-3 miliony a potom tady samozřejmě běhají o ty dotace, které v České republice jsou trošičku nižší než ve světě. Šestým dostihem v pořadí byly proutěné překážky Ecolite na 3200 metrů čtvrté kategorie. Zkušební skok nezvládla pětiletá Ryska Markéta pod jeskyní Barborou Málkovou a tak nestartovali. Čtyřletý Bělouš Sokol ze stáje DS Pegas potvrdil nejen své kvality, ale i kvality svého trenéra Gregoře Voroblevského, když stejně jako Gejzír před několika týdny doběhl zadrženě s náskokem 17 délek. Ale pouze snad chyba na poslední překážce může Sokolovi zabránit v jasném úspěchu. Teď se Tomas Boj ohlíží a vidí, že má stále mnoho prostoru. Kaptár na polovýždění třetí kvůli Mário, ale Sokol zakončí dobře zaplacenou procházku a úspěšně se vrací do českého trochu. Sokol první. Na druhé místo nakonec kvůli Mário a třetí nakonec Kaptár na polovýždění. Grego, vy jste nás dnes upozorňoval na Sokola na začátku dnešního dostihového dne a potvrzujete tím to, že vlastně ve vaší péči všichni koníci, kteří jsou, tak mají vysoké kvality. Jaká máte další překvapení? No, já myslím tak, že snažím se tak to dělat, že by ty koně, dáš tím tomu šance, že by byť taky dobrý šitě, že by ty koně uměli bojovat nejen v Česku, ale že možná když tam zimí jehať ven a ještě ten kon je taky průměrný. A poněvadž můj majitel je schovatelem koní, každý rok 5 nových koní přijde do tréninku a ta kapacita stáje je jenom stejná 30 koní, takže jasné, že jako v prvním řadě chceme jako pozbyt se těch koní, které jsou jako také průměrné, které nejsou až tak dobré a sami se jako dáme šance tým mladým koňům a držíme jenom ty najlepší. V tom to tak je, že mám takovou skupinu takových šidových koní. No. Posledním dostihem v novodobé historii byla nejpozději startovaná cena společnosti Kenox, rovina čtvrté kategorie na 2200 metrů. Eva Záhorová je trenérkou Nike a právě dala poslední pokyny své jestkyni. Jak jste ji připravila? Myslím tím Nike, nemyslím jestkyni. Je to koník na delší vzdálenosti. Muž běžel dva dostihy, ale zatím běžel vždycky s tříletýma koňma. Letos teďka jako poprvé poběží s koňma staršíma, takže uvidíme, jak obstojí v konkurenci těch starších koní. Jaký výsledek pro vás bude uspokojivý? Uspokojivý bude, když přijde někde kolem toho pátého místa v poli koní, když nebude někde za koňma. Tuší toto informace jestkyně? Dohodli jsme se s jestkyní, aby prostě koníkovi udělala příjemný průběh dostihu, aby koník šel v pohodě, cválal si. A on zase je takový poctivý kůň, takže dá ze sebe to, co v sobě má. No. Startovalo se ve 20 hodin a 40 minut, přičem slunce zašlo již ve 20:38. A tak, v tomto okamžiku byl sedmý závěrečný dostih dnešního večera, která společností Kenox, čtvrtá kategorie na 2200 metrů konstatována. Koním ani jezdcům tento fakt nepůsobil žádné potíže. Na
Vítězství nakonec vybojovala Alanis pod žákyní Pavlínou Filipovou. Rozhovor s Pavlínou je posledním, který jsme dnes natočili. Pavlína Filipová rozvedla Alanis do cíle jako první. Bylo to hodně těžké, téměř potně? Nebylo to vůbec těžké, já už jsem jezdila před 14 dny v kolesech. Tam jsem měla trošičku smůlu, jinak bych vyhrála už tam, takže jsem si věřila, že by dnes mohla utíkat dobře. Takže světlo ani horko vám nevadilo? Ne, naopak bylo příjemně, že nebylo takové teplo jako přes den, takže určitě dobré. Další dostihový den zde v Lysé nad Labem pro vás pořadatelé připravují na 21. září. Těšíme se s vámi na viděnou.